Díky za odvahu projevit názor ve chvíli, kdy by jiní mlčeli. Díky za odvahu postavit se režimu. Příští sanitka pro bezvládné tělo mladého člověka, ležícího na ulici. Nyní vystoupí Potlesk, prosím! Organizátor Šimon Ornesta a něco mi říká. Slyšel jsem tátu, jak říká, jestli by nebylo lepší skrýt se všedí většiny. No, no takhle stalo. Capal jsem s deskou myšky nijak nevyčnívat, být neviditelný a nemít žádný problémy. Děkuji všem, děkuji mockrát, děkuji. Thank you so much. To nám ukázalo, že společnost nemusí být tak rozdělená, jak se na první pohled zdá. Jde o to...